My tady hrajeme takovou hru, jmenuje se to zakázané slovo. To znamená, že jedno slovo je zakázané, my to počítáme a pak ten, kdo to zakázané slovo použije nejčastěji, tak vlastně může vygenerovat víc peněz na charitu a tak dále. A setkáváme se s tím, že hosté jsou tady poměrně nervózní, jo, aby dávají si pozor, aby třeba nepoužívali samozřejmě, jakoby. A my jsme se proto rozhodli, abyste byli uvolnění, že to prostě dneska vylosujeme. Když si uděláme takovou losovačku. Láďo, já bych... Honzo, jestli můžeš... Jo, jasně. No, já bych to dal před Láďu, aby to bylo všechno regulérní. Tak tě poprosím, jestli by si zamíchal tím osudím. Stačí? Počkej, já vylosu. Nepromyslíš si to ještě? Ne. A ten byl zrovna takový neoranžovější. Pan Vízek. Tak to byla losovačka na úvod.